Zbalil ses? Kam pojedeš? Nevím. Zavolej, až dorazíš. Dobře. My to tady všechno vyřešíme. Nemysli na to. Nebudu. A co když budu? Budeš? Proč jsi sem přišla? Neměla jsem snad? Přišla jsi, abych neodcházel. Ne. Kvůli tomu ne. Ty půjdeš. To chápu. Ale kdyby ses vrátil, přišla jsem se zeptat, jestli mám čekat. Mám na tebe čekat, Tefiku. Šebnem. Řekni to. Jdi pryč. A proč? Ty mě zničíš, Šebnem. Kdybych věděl, že je tady holka jako ty a čeká na mě a já za ní nemůžu. Zničilo by mě to. Nedělej mi to. Ale... Běž, Šebnem. Prosím. Rychle, běž. A vezmi si. Ty nemáš práci? My jsme v pořádku. Co kdyby... Co? Co? Řekni to. Jaké by to bylo, kdybychom takhle byli pořád? Kdyby Džengis vůbec nebyl? Kdybych tě před lety místo něj potkal já. Kdyby jsi vzala mě. Kdyby jsi se mnou měla dítě. Kdyby tohle byl náš dům, kdybys byla moje žena teď už 12 let, kdybychom toho spolu spoustu zažili, kdybychom spolu každé ráno snídali, byli spolu na dovolených, každé ráno se spolu probouzeli, kdybychom se hádali, zažili spoustu dobrodružství. No nevím, prostě by mě to jen zajímalo. Kdybychom měli jinou minulost. Jako bychom měli, že, Ezeli? Prosím, řekni pravdu. Nebuď teď romantický. Honí mě můj manžel. Ta věc z Bahar. Spousta věcí. Ale teď tady sedíme, jako bychom takhle byli pořád. Jako kdyby všechno bylo, jak má být. Hledal jsem v životě pořád něco jiného. Hledal jsem něco v dálce, v budoucnosti. Něco, na co nemůžu dosáhnout. Nikdy jsem se pohodlně neposadil. A teď, tady, nic jiného nehledám. Je to možné? Můžeme my dva mít šťastný konec?
Myslíš, že ne? S tebou? Já nevím. Nevstávej. Nenechte se rušit. Jenom jsem si pro něco přišla. Bahar? Špatně si to vysvětluješ. Ne. Co bych si měla vysvětlit? Vždyť si to řekla. Že i přeze mě. Aspoň si jednou byla upřímná, díky bohu. Ezel je tady pro nás. Džengis utekl z vězení. Ezel je tady kvůli tomu. A proč? Uděláme si večírek, až přijde? Nikdy to neskončí. Nikdy ty vaše hry neskončí. Jaké hry, Bahar? On nás přece chrání. A proč? Máme snad důvod obávat se Džengize, sestřičko? Ezeli, chci mluvit s tebou. Jsi v pořádku? Proč mi nebereš telefony? Co uděláš mý sestře, když jí to neřeknu? Mám právo to vědět, Ezeli. Co jí uděláš? Budu je trápit. Jak to uděláš? Jsi natolik krutý? Ejšan tě miluje. Bude od tebe chtít pomoc. Bude brečet, bude prosit. Zase ti po té době řekne Emere. Řekne, zachraň mě, Emere. Jak to potom vydržíš? Kolikrát jsem si to představoval v hlavě. Myslíš, že si to pak rozmyslím? Když začne mluvit. Až bude na řadě Ejšan. Budeš schopný to opravdu udělat? A na to se právě spoléhám. A ty? Když takhle mluvíš, proč nejdeš pomoct svý sestře? Proč jí to nejdeš říct? Já si dám pauzu, Ezeli. Stačilo. Opravdu nechci už s nikým mluvit. S nikým z vás. A s ní už vůbec ne. Takže se stáhneš? A jak se stáhnu? Udělej taky to samé. Nikomu nic nedělej. A ty? Už nechceš zachránit ani mě? Já už tě nemůžu zachránit, Ezeli. Já to vzdávám. Jsem unavená. Dělejte si, co chcete. Běž, ať tě zachrání tvoje milenka. Haló. Bahar teď odešla, vypadala naštvaně. Ne. Ezel je tady. Hned vedle Ejšan. Serdare, dám ti jednu adresu. Přijeď tam.
Dobře, hlídej, brácho. Pokračuj v chůzi. Džengiři, tobě není dobře, že ne? Serdare, jak jsi to hned poznal? Vždyť ty úplně hoříš, člověče. Pokračuj v chůzi, tady je to samej tajnej. Tak proč jsme se sešli zrovna tady? Mám tady práci. Serdare, zkrátíme to, něco od tebe chci, uděláš to? Džengizi, už to není jako za starých časů. Mám tě celkem rád, ale... Serdare, zkrať to. Džengizi, ty mě znáš, já sázím na vítěze. A ty, kamaráde, nevypadáš zrovna na vítěze. Modli se, abych vyhrál. Když půjdu já, přijde Ezel. Nechá tě tam Ezel? Když tam já nebudu, co myslíš, že tě udělají? Neublížíš moji dceři. Taky mám svoje hranice. Serdare, já se chci očistit. Myslíš si, že něco udělám Eishan? Jsem natolik hloupý? Jenom s ní chci mluvit. Mluvit? A o čem? Budeme mluvit spolu, Serdare. Ty a já. My dva. Tak, jako jsme spolu mluvili dřív, ha? Ty, já, Eishan. Jaký je to tým, co? Nechtěl bys? Svět nám bude zase ležet u nohou. Tak jako dřív. Řekni, o co jde. Rozmyslím si to. Pojď. Víme, kde ta holka byla. Ale už tam není. Nazad někam odvezli. Ali Abi. Já odcházím. Vážně? Co se stalo? Vykopli tě? Po tolika letech práce? Proč pak? Ramis, kvůli tomu, že jsem tě nezabil. Ezel, kvůli tomu, že jsem pro tebe zabil Erena. Takže ses nikomu nezalíbil. Zůstal si trčet sám jako Leino. Stejně jako já.
Čekal jsi na Ramize. Má zpoždění, hajzlík. Ramiz nepracuje takhle. Neudeří, když to čekáš. A kdy udeří? Až zapomeneš. Až si uděláš naději. Ne teď. Ale nakonec to určitě udělá. Oni dva. On a Ezel. Víš, co by mě zajímalo, Tefo? Co oni tají? Něco určitě tají. Že jo? Buď požehnán, Ali Abi. Ali Abi. Oni mi dali úkol. Vzal jsem to. Protože tyhle lidi mě vytáhli z bahna. Pak mi řekli, ať se tam vrátím. Vrátil jsem se. Ale pak jsem poznal tebe. Možná je ti to jedno. Ale když jsem tě poznal... Něco se mi stalo, Ali Abi. Ano. Byl jsem jako pes se třemi pány. Ale jeden z nich se ke mně choval jako k člověku. Jeden z nich byl mým kumpánem. Kdybych si mohl vybrat. Kdybych neměl ten obojek tak utažený. Správné, nesprávné, Ali Abi. Čert to vem. Šel bych s tím jedním třeba i do pekel. Buď požehnán. Požehnán buď ty, hajzlíku. Požehnán buď. Poslední dobou špatně spí. Tak já půjdu. Dobře. Kamil je venku s policajtama. Já budu vzhůru. Přijedu, když zavoláš. Co se stalo? U tebe se něco změnilo? Jak nás teď chráníš, tak ses změnil. Jsi takový... Takový jiný. Takový měkčí. To není schválně. Ale ne. Je to moc hezký. Vidím tuhle tvoji stránku poprvé. Jsi jako někdo, kdo chrání svoji rodinu. Rodinu, která není moje. Půjdu. Přijď zase takový, ano? Nebuď ten přísný, tvrdý Ezel. Přijď, jako kdybys to nepřežil, kdyby se nám něco stalo. Jednou, kdybych nemusel být pořád silný, kdybych neměl v hlavě milion myšlenek,
kdybych jednoho dne za tebou přišel, lehnul si do tvý náruče, aniž bych se hlídal, zavřel oči. Jednoho dne, pro jednou, kdybych zahodil všechny masky, všechny ty masky, aniž bych se bránil, kdybych byl takový, jaký jsem, kdybych se k tobě stulil. Jediný den, Ishan. Nevzdávej to, Ezeli. Teď nestahuj plachty. Ty vlny tě točíš do ženou. Ty vlny tě stáhnou ke dnu. Jestli neuděláš svůj tah, tvůj protivník se už připravuje. Nevyhazuj mě. I kdybys byl vrah, i kdybys byl hlupák, i kdybych tě neměl už nikdy vidět, dnes v noci mě nevyhazuj. Thank you.
Kde je Šebnem, Kamile? Vzala si volno. S Tefikem. Ezeli, všechno jsme stopli, abychom zachránili Bahar. To je v pořádku. Ta holka za to nemůže. Ale ptáš se, kde se vzala záchrana Eishan? Ptám se, jestli víš přesně, co děláš. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se máš, Jane? Dobrý. Jen pojď, dneska tě odveze strejda Kamil. A můžu to auto řídit já? Táta mě vždycky nechával. To si vyřeš s Kamilem. Zůstaň u školy. V poledne to zkontroluj, přivezeš ho zpátky. Tak pojď. Dobře se uč. Budu řídit. Bude to mít těžký. Třeba už odjel. Třeba utekl. Džengis nikam nemůže, i kdyby chtěl. Proč? Protože tě miluje, Eishan. Jane, kam jdeš? Jane? Jane! Přidej. Přidej. To ne. Mně to vůbec nejde, jsem zmatená a je to nuda. Ale no tak, ty vůbec neumíš prohrávat, viď? A nepodvádej, nemačkej tolik těch tlačítek, hraj jenom se dvěma. Ale ne, to přece nejde. Tak ještě jednou. A musím to vzít. Zůstaň mu v patách. Ne, abys ho ztratil, Kamile. Jde za Džengisem? Jak to Džanovi řekl? My jsme mu to dovolili. Mám tě moc rád, synáčku můj. Nezapomeň na to, ano? Co se děje, tati? Musím jít. Zítra přijdu na stejné místo. Až vystřelím, utíkej, co nejrychleji. Sleduj ho. Dobře. Co se stalo? Nic, práce. Opravdu? Bahar, kde seš? Řekni mi to. Bahar, dcero, tak dobře. Nikomu to neřeknu. Dobře, slibuju. Nikdo za tebou nepřijde. No tak, řekni mi to, tak mi to řekni. To je Bahar, tati? Dobře, dcero, dobře, dobře, dobře. Co se děje? Tati, co se děje? Bahar. Volal jsem jí, měl jsem starost. Když jsme spolu mluvili, tak najednou...
Ejšan, jak se jí to stávalo dřív? Dávila se ten její kašel? Ne, Ejšan, nevolej jí. Musel jsem slíbit, že ti to neřeknu. A co mám asi teď dělat? Bože, kam mám běžet dřív? Řekla, ať za ní přijde Ezel, jenom říkám, co řekla. Jestli má prý starost, ať přijde on, ať přijde jenom Ezel, my ať se neopovážíme za ní chodit. Nikoho jiného nechce. Pak se najednou rozčílila a řekla, ať nikdo nechodí, že to zvládne sama. Řekla, ať nechodí. Ezeli, tak na co čekáš? Kamila jsem poslal za Janem, budeš tu sama. Neřeš mě, jedi za Bahar. Hlavně nikam nechoď. Zůstaň tu se svou dcerou, rozumíš? Neboj se, zůstanu tu u ní. Tak kde je? No, je to jenom trochu daleko. Mám tě. Ne, nemáš.